Skibusy do Herlíkovic z Pardubic a Hradce Králové za super cenu včetně Skipasu. Odjíždíme v 6.30 z Pardubic, parkoviště za Čes Arénou a v 6.55 z Hradce, zastávka Kukleny za Albertem. Více na www.herlikovice.cz. Východočeské Pardubice čekají měsíce nejistoty. V okolí pardubické chemičky Paramo dnes totiž začaly sanační práce na starých ekologických zátěžích. Specializovaná firma bude čistit kontaminovanou zeminu a odčerpávat spodní vodu znečištěnou ropnými látkami. Tomu ale vždy musí předcházet pyrotechnický průzkum, protože se dá velmi reálně očekávat, že se v půdě objeví dosud nevybuchlé letecké pumy ze druhé světové války. Těch bylo na rafinérku schozeno kolem 1600 a zhruba 130 by jich mělo být nevybuchlých. Případná evakuace se může dotknout až 10 000 lidí. Ochromen bude hlavní železniční koridor nebo místní letiště. Tak v roce 1995 vlastně při provádění výkopových prací přímo v areálu společnosti Paramo byla nalezena 500-liberní letecká puma nevybuchlá. Ty práce, které vlastně probíhají dneska v té lokalitě, mají za účel vlastně likvidovat právě ty staré ekologické zátěže, to znamená průsak těch ropných látek z areálu společnosti Paramo, kde dojde k vybudování těch sanačních drénů, do kterých právě bude probíhat stahování těch podzemních zátěží a přečerpávání těch starých ropných látek vlastně mimo právě tenhle prostor. Music Club v Pardubicích, jedině Big Bang.